Můžeme se to půjčit, než to půjčíme trochu. Nazdar, kotě. Nazdar. To hlava. Hlava, dobrý už, ale. Tak a masky, masky. Ale bylo to odporný. No to mi povídej. Nebo by ještě pondělí. Asi můj kovy asi až i v úterý. Říkali jste i v úterý kvapol. Budeme se zapáknout příští rok. To bude ještě horší. Tak trénuj. No, to je hezky. Pak se ze mě nenáštá alkohol. Příští rok už to víno bude sladší. Tohle bylo čerstvý. Jo. Dobrý, Zendo. Pohodě. Tak. A utíkej. Můžou to šroubovat cestou nebo můžou?